Takže... Tak jo. Na to dotru, že vypadá, že si chce se smlout na jakýkoliv jiný poťák a ovládat si prostě tak jako jiný poťák na tom. Ty za to byla našeho důvodu, jak bych to dobře? Jak chcete? Já jsem tam říkal, že mám místo, jak jsem opřel za tři břené okno. No, nevím, jak to jsi připravil ven. Úplně. Myslím, že moc ne. Jasně. Vlastně ne. Tak já mám to zahraju už úplně novou věc, na které poukážu tak toto lupování vlastně tady toho nástroje. Musíme vtač. A tak jsem se tak o tom povídal něco.
A namnožil jsem to čtyřikrát.
tím jsem vlastně, já jsem samozřejmě mohl hrát čtyřikrát, udělal si takhle první smyčku, ale je tam ta výhoda, že něco prostě uděláš úplně, já předpovídám ten mikrofon. A jako zalupuješ to čtyřikrát a máš to nějakou jako repetici, že jo, jako přesnou. Takže, a tady to, dokud vlastně nepřednu na tu druhou smyčku, tak můžu tu první pořád jakoby protahovat nebo zkracovat, jo. Jakože vždycky dvakrát, jako krát dva, nebo undo, jako tohle to funguje, jako, jo, pokud zůstane na té jedné smyčce, jako, pokud budeme overdubovat prostě tu jednu smyčku. Mm-hmm. No. A jak je to jednoduché, že prostě zmáčneš čtyřikrát tlačítko? No tak jako, je to ještě jednodušší zmáčnout jenom jednou tady takhle prostě na noze, jako si zalobuju tu první smyčku. A to čtyřikrát už jsem jako, jenom protáhl tu první, jako to pasáž. Mm-hmm. No. Když jsem potřeboval potom do toho hrát něco jako dalšího, že, tak jsem viděl, že jako, to... jakoby... No, to je teda takhle, takže je to mám prostě takhle teda propojení vlastně, že jako to zpěvový efekt, tam ten harmonizér, lupovač, takže lupuji vlastně zároveň zpěv i tu kytaru a kytara je připojená, prochází tím vlastně, aby ten harmonizér nezčil dělat ty harmonie, když je teda používám, ale vlastně nemusíme, že tam že tam jako lupovač. A dál potom mám tu kytaru pro takže do toho, z toho je mám potom tady do toho memory menu, což je delay, a taky lupovač. A ten jsem teďka nepoužil. A ten potom mám stereo, jakoby, stereo zapojený jako mix. A tady tohleto je vlastně jakoby jenom ovladač toho Westlifeu, který by právě uměl jakoby možně jako to zalupovat a tady zastavit a tady pak je, tady jsem si navolil jakože echo na kytaru, tam je možnost ještě si jako zvlášť dát jako echo na kytaru, takže jakože namapovat si vlastně ty tlačítka jak potřebuju, takže jsem si to takhle jako... Ukázal bys na to ještě jednou zpomalit, nebo tak nějak? Jo, a to jakože takhle vymažu dlouhým stiskem. Tady vidím, že se to vymazalo to hezky. Je to taky super, a že to je prostě takhle nahoře, jako vlastně člověk, že když jsou efekty, které mají displeje, a člověk jako si jako furt jako tohle, takže ono se to dá teda postavit jako přímo takhle, já bych vlastně mohl skoro toho použít jako reklamní video pro ten PCR, jako, tak taky přemýšlím, jak to tady jako prezentu. Dá se to připravit na tak? Dá se to krásně dá tady, no, tak to tak. A teď se tam prostě to nedám nést, že? Protože zase, když to potom tady takhle jako tím pohybem prstů efektuju ještě, tak ono to jako dělám hodně. Takže se to hejde hrozně, no. Tady jsou dvě takhle ty smyčky, ty smyček, tady já vlastně takhle jako přepínám, tam jsem to vymazal, že to tam nejsou. A já jsem potom ještě vlastně takhle lupoval, jakoby, teda efektoval tu smyčku, jakože filtroval ty frekvence jako, jako dolů. Tady je těch efektů víc. To, já když to jakoby znovu tam třeba jakoby nahraju, jak jsem začal vlastně první smyčku. Přičemž filtrovávám efekt a
stále žuť s tým masem, jako to zpívá. Thank you.
olympijské volně, kdy jakoby to to je dost jako dost variabilní kratička.
Já si mi to fakt vyvede. Načiž teda je to stereo, takže ten delay tam prostě může krásně jako obsat prostě. Myslím, že to dobře zapojené, že to nebo si děti. Jo, tak není, ono, že to je takhle dávno stereo. Když si vyberu
dělat jako jinou harmonii, že už nějak jako přepnout, tak prostě to jako... Tohle jako by předvedl víc nějaký prostě jako zpěvák, jakože prostě, jak jsou tam ty rozdíly v těch harmoních, no. Jasně. Ale to je jako skvělý, že to je takový vychytaný do detailu, prostě... To stejně to funguje u toho autotune, no. No a pak jsou tady takové jakože rytmické efekty, to je to, co jsem dělal na závěr, že to... Já ne, to tady mám na tom slide, totiž tady můžu mít navolený různé typy efektů, podle presetu tam jsem měl navolený, tak se kalo ten hlas podle toho, jak to držím, že jo. Uh-huh. A tady tohle presetu má nějaký šestvár, protože to mění. Takže to má nějaký preset, protože ono to vyjde.
vlastně slyšet, jak se to taky teda ztratila, že tím zpěvem, ten zpěv úplně přišel z původních jakoby, těch slok, těch jako dalších, tím jak se to převrstovalo, převrstovalo a pak zase ta kytara převrstovala. To je vlastně to, jak jsem říkal, že ten feedback to tam postupně, to teda bylo všechno vlastně věřný jako v jednom slotu. Jako, no. Ale když si takhle vlastně dělám třeba těch 6 kliček nebo kolik chci a budu pořád vlastně jakoby rekord, pořád to přehrávat, obrdebovat, tak to první se postupně úplně. Jo, ale vlastně, ty jsi vlastně ptá na to, jestli jak vlastně bych mohl to vlastně to zohlednit, ten trik, tak to se mě vlastně myslí to, že záměrně vyknu, aby to nahrávalo, dám vlastně nahrávání, jakoby obrdebování, a ono začne vlastně stišilo tu vrstvu, jo. Mhm. Jo, že vlastně jakoby, já si na to nahraju, jsem tam mohl nechat, co tam bylo, a vidím jako, že vlastně dělám jako ty třeba znovu jako... Udělal to docela najednou rozhodně, co jako slyšel. Když ho stáhnu úplně na nulu,